za 7 horami, 3 tunely, několika mítnými branami směrem od Hradce přes Prahu stojí menší stavení u Vysoké Borovice a tam mimo jiné žije 5členná rodina. Já, moji rodiče a 2 malé sestry. Tak jako každý rod je i ten náš opředený tajemstvím. Legenda praví, že po staletí v naší rodině dědí kouzelný medailonek nosící štěstí vždy prvorozený potomek. Od včera to břemě nosím na krku já. No a teď zpátky do reality. Jsem Monča, je mi 15 let, bydlím v paneláku na sídlišti se svýma praštěnýma rodičema a nesnesitelnýma sestrama. Naši jsou blázni do lyží a všeho kolem nich. Jo, a o tom medailonku jsem fakt nekecala. Naši na lyžích vyhráli, co mohli, a teď vám to ukážu já. Úterý. Dobré ráno, já vás dneska tady vítám. Dneska je pro vás hodně důležitý den. Podle toho, jak vy dneska tady zajedete, tak vybereme 4 nejlepší, kteří vás budou reprezentovat na závodech. A doufám, že se vám ten dnešek moc povede. Takže budu hodně fandit, ať to vyhrajou ty, kteří se nejvíc na to cítí, a v těch závodech určitě vyhrajem. Tak děvčata, jsem hrozně moc rád, že na vás bylo vidět, že jste se hrozně moc snažili. Bylo to úžasný. A proto bylo hrozně těžké vybrat vás 4, který budete reprezentovat. Ale musel jsem vás vybírat, takže Klárka určitě by si měla zajet, určitě by měla jet Alena, určitě by měla jet Monika a určitě by měla jet Táňa. Takže běžte se převlíknout a pro teď máte volno. Ale když to bylo jenom půl sekundy, tak ji hned nemuseli poslat na ten závod. Takže jste se žere. Nebo teda doufám. Holky, viděli jste, jak jsem řezala ty zatáčky. Jo. To bylo úplně úžasný, já jsem na sebe strašně pyšná, že jsem to prostě dala. Já jsem to jednou řezala a málem jsem to nevytočila, ale dala jsem to. Jo. Já prostě nemůžu uvěřit, že jsem vyhrála. Jo, promiň, já zapomněla. Jo, to je dobrý. No, jo, přeju ti to příště. Musím to říct tátovi, ten z toho bude určitě nadšený. Jo, běžte. Ahoj. Mami, tati, já jsem postoupila do toho závodu, já jsem strašně nadšená. Já jsem to vyhrála normálně, já jsem postoupila. Jo. No to je super, to je naše dcera. Londýna, ale je po nás. Makej, od začátku naplno a postupně předávat. Jako taťka, jako taťka. Mončo, pojď se s náma hrát. Já nemůžu. Prosím. Já koukám na taktiku, já nemůžu. Ať jsem to slíbila. Já to teď mám strašně moc. No ne, já fakt s náma furt nehraješ. Já vím, no, já jsem hrozná, já toho mám hrozně moc. Prosím, nechte prosím, mě. Já se musím prosím koukat na taktiku, no tak. Jsi středa. Tak dobrý ráno. Táta včera z toho byl úplně totálně nadšenej. Ale trenér říkal, že
že už hromadný tréninky nebudou, tak co kdybychom dneska šli na kopec? Dáme poslední jízdu? No, mě už to dneska stačilo docela. No, ještě aspoň poslední. A nemůžeme třeba zítra? Tak jo, tak zítra ve 12. A doufám, že mi přijdete fandit na závody. Je vaše? Moje. Jste celý? Jo, díky za optání. Co jste vyváděl? Ale nedobrzdil jsem. No nic, tak já jedu. Můžu jít s váma? Ale já jezdím rychle. To nevadí, zvládnu. A pojďme teda na ty závody? No to určitě. Stejně se bude vychloubat, že tam jede ona a já ne. A půjdeme s ní teda zítra trénovat? No mě už to stačilo. To už radši budu umývat nádobí. A můžu utíhat? Čtvrtek. Chvatná rána jsou tomu, kdo strádá. Koukni, kdo volá. Zrovna teď? Tak rád tě mám a ty mě máš ráda. Ahoj, Moni. No čau, holky, kde jste, pro boha? No já tady na vás čekám. Je, to jsem nechtěla. Co mám říct? Děda má narozeniny. On má děda narozeniny a my jsme to s ním museli oslavit. Jo, jasně, narozeniny. Jo, tak se uvidíme jindy. Tak pa. Vždy jsme s ním byli včera. To by to s ním měl každý den vydržet. Počkej, ještě voláme. Máš moje lyže? Je, promiň, já nechtěla. Vypadá to, že tohle není nejhorší věc, co se ti za dnešek stala. To ne, no. Měla jsem lyžovat s kamuškama, oni se na mě vykašlali. Tak pojď lyžovat s náma. Jo? Jo. Třeba potom se můžeme stavit na nějaký jídlo. Tak, to zní dobře. Tak jo. Tak jdem. Jo, lyže. A jo. V den závodu šlo všechno na pohodu. Počasí, sjezdovka, nálada, tak jdem na to! We'll be right back.
Mesdames et messieurs, ici le résultat de cette année tournoi de skieur. Au troisième place, Nicolas Krejci. Au deuxième place, Yana Kozakova. Et au première place, le gagnant est Ivana Mateju. A teď je to rozbitý, teď jsem prohrála. Ale Mončo, na jednom závodě přeci nezáleží. Ale já jsem si přála štěstí v závodě a nefunguje to. Neobjevilo se to štěstí někde jinde. Ano jo, za ten týden se toho stalo mraky. Mám nový kamarády, mám přítele. Je to takovej ťunťa, co neumí moc lyžovat, ale je můj. Dobrý den, co si dáte? 2 skleničky bílého. 18 už bylo? Tak 2 koly. Myslel jsem si to. Sestry mě mají radši? A co nejdůležitější, mám konečně čas pro sebe. Když si to tak vezmu z tohohle pohledu, tak medailonek vlastně celou tu dobu funguje. Ale nevedl mě k lyžím a závodění, ale ke štěstí, co vydrží déle. A myslím, že je to větší vítězství. V životě se vždycky něco nepovede a možná kvůli těmhle věcem přehlížíme ty dobré věci, co se nám stávají. Alespoň tak to teď vidím já. Možná mi ten závod přece jenom otevřel oči. Ukázal mi spoustu vítězství. Tak koukejte koukat a uvidíte to kouzlo.